Let me talk to him. Let me talk to him. Takže zdravím všechny hráče Minecraftu, mé jméno je Digel a budu vám ukazovat pravidelně za týden, vám ukážu módy. Může to být i dřív, není stanoveno, kde bude dřív. Takže videa budou podle situace a dneska vám ukážu pinball mod. Tak byl bych rád, kdybyste mi napsali o nějakých pinball serverech, protože já jsem si jich hodně stahoval a ani jedna prostě mi nešla. Píšou mi tam, že prostě spojení přerušeno. No, prostě jsem si hledal hodně pinball serverů a nejšlo mi to. Jinak dole v popisku bude stránka, na které si to stáhnete. Stáhnete si to, kliknete, najdete si to, kam jste to uložili. Potom kliknete, jakože to rozkliknete, dáte spustit a potom dáte install mod a dejte ano. To vám jako zalohuje Minecraft. A kdo má zalohovaný Minecraft, tak už nemusí dát no. Pořád Minecraft, tak pro ty mám odpověď takovou, že instalace může trvat i několik, spíš takových 20 minut maximálně. Ale nevypínejte to, protože viděl jsem i některý, kteří si mysleli, že se to prostě nenačítá. Tak to vypli a nic z toho neměli. No prostě ten mod obsahuje takovýhle zelený balík. Je samozřejmě i víc balíků, takovýhle. Jo, třeba modrá, žlutá, vyberete si podle toho, jaký tým chcete být. Právě jim to rozděláte. Tady máte, já si to tady úplně všechno musím vyhodit. Jsem natáčel video, zjistil jsem, že jsem tu mluvil úplně do prázdna. Jo, do prázdna. Takže doufám, že se to tentokrát povede. Držte mi palce. Takže první máme tohle. Všechny ty věci si tam odtamtud vezmeme. Je to pro dva hráče. Tady, jo, dvakrát stejný. To tady je. Pro mě to platí. Takže hodně hráčů pinballu dělá to, že tady dá vlajku. Svítí zeleně, protože jsme zelený. No, nemůžeme projít co to je? Vidíte ten bůh? Jo, aha. Šup. Šup. Vidíte tady tu zelenou čaru? Tak to jakoby takhle musíme čekat, než se to nabije. Dávám to prostě takovýhle armor. Můžete projít jenom s ním. Jakmile kousek toho armoru chybí, už nejde. Jo, pokliknete pravým a dávám to 300 po 64, znáte. Takže levým zamíříte, pravým střílíte. Potom máme shotgun, to je něco jako brokovnice. Myslím, že to je určitě dost bon. No. A potom je tu rifle. Zase přibližujete, znáte. Takže takhle sniperka. Jo, potom je tu granát. Vidíte? Tohle celíte a čekáte hodně dlouhou dobu. A teď vám ukážu srovnání. Jo, tenhle sen maník, to je jakoby z Pokémonu. To je další mod, který vám ukážu.
Máme tu. Máme tu. Šup. A ukážu vám. Když jakoby vlastně někdo k vám přijde. To najdu, no třeba. Třeba dejme tomu tady. Jsme tady. Jo, vidíte. Tahle lékárnička, když potřebujete, kliknete, tady automaticky zmizí ta zelená. Tady automaticky zmizí ta zelená. Potom děláte tohle. A teď vám ukážu rozdíl mezi granátem a granátometem. Možná, že si některý... Hele, Pikachu. Tak teď zkoušíme na Pikachu. Vidíte, prostě daleko moc nedoletí, vidíte. No a byl to granátomet. Tak teďka vůbec nevím, proč mi to nejde. Nějaký bug. No, jinak ostatní zbraně jste viděli. No, když vám někdo přijde, jakože tady vykopet bloky. Takže jsem nevykopal předtím tady. Přijdete, že jo. Jo. Teď najednou k vám přijde někdo a má jen takhle to v barvě. A vy nemůžete nic dělat, prostě. Nedá si to znova přebarvit. No, můžete si maximálně otevřít armor. Tak můžete krát soupeřům věci. No, jakmile někdo přijde, já jsem v druhém baráku. A jsem v druhém baráku. Takže vidíte? Vy nevidíte. Takže já si půjdu jakože pro vlajku. Takhle. No a třeba někdo vám obarví, no tak je konec. Vyhráli to, že? Já rozum. No jinak tohle je všechno z módu. Já doufám, že se vám to líbilo, že jsem vám nějak poradil. Pište, třeba co neumíte craftit. No. Potom jak se to craftí, že jo? Craftí se to, teď vám to prostě nemůžu ukázat. Jelikož nemám, no můžu vám to ukázat v crafting table. Že jo, já nemám ten, já nemám craftbook. Prostě tam je, jak se to craftí a takový. No, takže takhle. Vám, že jsem vám nějak pomohl, víte co dělat. Stáhnutí je prakticky jednoduchý, zvládnu to prostě každý, jak jsem vám radil. No. Zvládne každý, budu natáčet módy. To je nějaký tlusťoprk po mně jde. No, natáčet to. No, prostě to umí každý, jakože nainstalovat mod. Ještě jsem vám poradil. No, já to dám do popisku videa. Lajkujte. Já se těším, že se kouknete a na další video. Čau.